Tento mladý pán se jmenuje Ruda Hrachovský. Ruda je ze Strážnice, je mu 6. Nastoupil do školy, takže je prvním rokem ve škole, ale už druhým hraje na housličky. Je hasičem a strašně moc rád skládá Lego. Tip pro Ježíška říkal, že Minecraft je v pohodě a domečky by taky šly. Takže jestli nás slyší Ježíšek, mohlo by být, jo? Tak to jsme rádi. A zaspívá nám dneska písničku Či je to polečko. Maženkovou, pojď za mnou, tady na pódium. Miriam je taky z muzikantského rodu, taťka se tady někde schovává mezi divákama. A Miriam mě prozradila, že ráda maluje, tvoří, šije, ale hlavně hraje na kytaru. Její oblíbená zpěvačka je Zuzka Navarová, tak to máme stejnou. Hraje taky ale na housle a na flétnu, takže uvidíme, kde ji budeme potřebovat v cymbálovce, ona si prostě někde stoupne. A taky dělala gymnastiku, nebo děláš ještě gymnastiku, že jo? A nemá ráda matiku, ale má ráda tělocvik a taky zpívá ve Scholičce v Radějově. A zaspívá nám Chodili pany Miriam Smaženková z Radějova. Chodili pa
děkujeme Zofice, teda pardon, Miriam. Tady je dáreček, pamětní list. A teďka pozveme Jofinku, ale to, pardon, to je tvoje práce, tak pojď si uvést Jofinku. Já musím počkat. Děkuji. Jofinka Benovičová. Tak nám přijela z Hodonína, je jí 8. Dneska nám zaspívá písničku Kdybych měla zahrádečku. A Žovka také hraje na housle, zpívá v Zušce v Hodoníně. Navštěvuje folklorní soubor Dubienka, ale chodí do skautu. Myslím si, že je dneska jediná, kdo navštěvuje skaut, tak jsem se ptala, co jí tam nejvíc baví, a ona říkala, že výpravy. Takže Žofinka chodí ráda na výpravy. A s kocourem nebo bez kocoura? Bez kocoura. Žovka má doma kocoura, ťapku, takže taky drží pěstičky nebo tlapičky. Tlapičky. Tak jdeme na to. Žofinka Benovičová, Kdybych měla zahrádečku. Zpívání a před malou přestávkou si představíme posledního zpěváka, zároveň verbíře, Lukáše, pojď za mnou. Lukáš Vacinovský, on je z Dubňan. Já jsem se ptal, jestli je z Hodonína. Ne, já jsem z Dubňan, sice do Hodonína chodím do školy, ale já jsem z Dubňan. Co je na něm zajímavé? Tak možná se zalíbí minimálně části muziky, samozřejmě tím důležitým, ano, je to cymbálista. Už hrála i staťku v kapele, jak se pochlubil, ale má ještě jiné zajímavosti. On například závodně hraje pumpiliard za Sokol Hodonín. Takže chlapi, bacha v hospodě, máme tady člověka, který vás může ubrat o poslední úspory, ale baví ho taky historie, konkrétně teda první a druhá světová válka, to je taky zajímavá záliba. No a vysněné povolání, to je taky zajímavé. Ještě pořád neví, ale buď to bude armádní letec, anebo vinař. Já si myslím, že lecu je moc, jako, že bude lepší fakt, když půjdeš dělat toho vinaře, jako, co? Já myslím, že tady se na tom zhodneme, že to by se nám vyzhodilo. Takže Lukáš nám nejenom zaspívá, ale taky zaverbuje, protože má nachystanou písničku Proč Kalino? Budeme mu držet palce. Proč
energické vystoupení a jak avizoval Korek, následuje přestávka. Ale abyste se nenudili ani o přestávce, my mám přestávku, vyplníme představením. Kdo to bude? Holky, pojďte, vás je hodně. Bude to cymbálová muzika Straňáci, zboreček Zpěvůlky. A já teda vlastně nevím, proč jsou to Straňáci, když jsou to samé baby. Možná jeden, holky, máte jednoho dneska s sebou? Kdo hraje na bas? Jo, tak jeden. Jeden odvážlivec. Ale pokud někdo chce, i přes to, že bude pokračovat vystoupení, klidně si můžete odskočit. Takže já poprosím cymbálku, jestli můžeme, jsme. Thank you.
Tak my doufáme, že jste se občerstvili, že jste si odpočinuli, trochu se uvolnili, protože za chvilinku budeme pokračovat. Teď už se nám tady chystá druhá kapela, která je pro místní, pro straňáky taková jako úplně neznámá sestava. Oni si říkají, pokud jich neznáte, oni si říkají strýci. A je tady svůj tanku. A je potřeba říct, že tady ty ovace jsou předplacené, že to samozřejmě není zadarmo, ale jak víte, tak na straně je čím platit. Neplatí se penězi, platí se v jiné formě, tekuté. A jak říkají klasici, na straně se nekojí mateřským mlékem, tady se kojí s jihovicou. Takže cymbálová muzika strýci, primáš Vašek Málek, oni vám na úvod něco prozahřátí zahrajou, až se malinko poladí a my budeme hned pokračovat dál dalším zpěváčkem. Dva slavné muzikantské rody, rod Málkovic a rod Bruštíkovic, který tvoří vlastně víc jak půlku kapely, když to počítáme přesně dneska půlku kapely. Ale my tady jsme kvůli zpíváčku a máme tady dalšího, zahajujeme region Horňácko, to jste poznali podle kroja, a máme tady Martina Kománka z Velké nad Veličkou. Martin rád tancuje v souboru Veličánek, hraje na cymbál, máme tady dalšího cymbalistu druhým rokem, ale hrozně ho baví fotbal a tenis. On by rád cestoval, on by se rád podíval do Belgie, do Kataru, do Ameriky a v podstatě do celého světu. Je to tak, Martine? No a proč? No ne kvůli tomu, aby viděl pláže, ale protože ho baví ten fotbal. Takže on chce vidět všechny ty známé fotbalisty a úplně nejvíc bych chtěl podat ruku Neymarovi a případně vidět nějaký zápas FC Barcelona, protože to má fakt rád. Tak Martin Kománek nám zaspívá
já by se k vám chodívával a vyhnala krávy. Představí Sandra Sečková. Já vám řeknu, já ji obdivuji. Řeknu vám proč. Ne, že krásně zpívá, já to neumím, to zpívají tady všichni, krásně. Ale Sandra miluje veškerý hmyz, který na světě existuje. Jo, všecko, pavouky, kudlanky, všecko. Takže Sandro, klobouk dolů, protože já bych to nedala. A ona je taková ošetřovatelka. Minule zachraňovala kudlanku, kudlanka vypadala hladově, tak ji nakrmila trnkama. Sfialověla ta kudlanka nebo ne? Ne, takže to, tak je to dobrý, tak to nefunguje. Ale chtěla by být povoláním taková ošetřovatelka hmyzu. Ona by chtěla lepit křidílka, přišívat polámané nožičky, ale maminka jí teda vysvětlila, že to opravdu nejde, takový obor ještě neznáme, nejde ho ještě studovat. Tak Sandra teda, že se vrátí k tomu zpěvu, že to jí teda taky baví, tak ona bude zpívat. A dneska nám zaspívá Vedla jsem si vedla. Vedla jsem si vedla, jako ze stáje.
Děkujeme Sandře a já tady pozvu jednu předškolačku za mnou, Sáru. Sáru Cíchovou. Sáro, pojď za mnou, neboj se. Pojď za mnou. Už se bavíme o tobě. Tak to je Sára. Sára je z Blatnice pod Svatým Antonínkem. Ona je teda ještě předškolačka, ale už zpívá, tancuje o dušu ve Vavřínku v Blatnici, že jo? A hrozně ráda dělá dárečky, ona hodně ušetří taky peněz, protože třeba pro maminku dělá spoustu dárečků, že jo? A chtěla by hrát na housle nebo na cymbál, ale chybí nám basa. Nechtěla bys hrát basu? Ne. Já myslím, že by se na to možná hodila. Tak třeba si to ještě rozmyslím, no, tak basa by se fakt hodila. Ale taky by ráda hrála divadlo. No, já jsem se samozřejmě hned musel zeptat, když je z Blatnice, tak jsem se zeptala, pila jsi už víno? Říká na i ne, ale šťávu už jsem dvakrát pila šťávu z hroznů. A hnedka mě prozradila, že vinaře mají samozřejmě oba dva dědové a i strýc dělají dobré víno. Takže to je taky pozvánka do Blatnice. A Sára nám zaspívá Pílela Samorava.